Přijďte do kina na film Alenka v zemi zázraků. Já jsem Alenčina babička. Nona z Itálie. Bude pořád takhle náha? Tak samozřejmě, že je v obleču. Ostatní rodina musela v tichosti posedat okolo a poslouchat. Jak se tam jako dostaneme? Do jiného světa, víš? Obraz je okno do jiného světa. Ale najednou se jehlice proměnily ve vesla a už byly v loďce plynoucí mezi břehy. Smělo se pít víno a přitom všechno dostalo svůj řád. Na zdraví. Sebrala z jedné police sklenici. Přijďte do kina na film Alenka v zemi zázraků. Já jsem její ukrajinský děda.